Rekonstrukce vily v parku Edvarda Beneše by mohla začít na přelomu letošního roku. V bývalém závodním klubu Tatry proběhla minulý týden pracovní schůzka, jim s cílem byla diskuze nad budoucím návrhem rekonstrukce objektu. V současné době firma Atris Ostrava připravuje projektovou dokumentaci. Prvotní návrhy byly projednány na prvním setkání v pátek 18. března. Návrhy vychází ze schválených záměrů města. První patro bude vyčleněno pro obřadní síň a související místnosti a vybavení pro svatby, vítání občánků a podobná slavnostní setkání, včetně zázemí pro catering. Reprezentační vestibul by měl sloužit jako multifunkční prostor pro partnerská setkání, výstavy či další prestižní akce. V současné době je důležité nastavení dispozic a také zvážení, které prvky historické je možno uchovat, restaurovat a zakomponovat do budoucí podoby. Snaha města je zachovat v co největším rozsahu štukatury, kazetové podlahy, dveře, zárubně a další původní prvky společně podporovaným řešením je zpřístupnění objektu z parku a to včetně restaurace která zůstane v suterénu vily Bezbariérový přístup bude zajištěn výtahovou plošinou. Jedna varianta rekonstrukce počítala s přístavbou schodiště, od té se již ale zřejmě ustoupilo a diskutuje se o možnosti skloubit historické dispozice s moderním architektonickým řešením, což je například prosklení vstupní části budovy. Do zpracování projektové dokumentace je zahrnut i suterénní prostor. Ten by se měl renovovat ve druhé etapě a město jej chce nabídnout ke komerčním účelům, například jako restauraci. Rekonstrukce byla vyčíslena na 34 milionů korun. Město zatím pracuje s částkou 17 milionů.